dnešním dní učitelů a ráda bych vás přivítala tedy jménem úřadu městského obvodu Vítkovice na tomto slavnostním dni, kdy si zase po nějaké době připomeneme snahu a snažíme se ocenit učitelé, kteří působí v našem městském obvodu. A hlavní zdravice Viktora Poproslavy se tady pan starosta městského obvodu. Takže ještě jednou dobré odpoledne, vážení hosté. Já jsem velmi rád, že jste přijali naše pozvání a že jste přišli k nám na Vítkovickou radnici, abychom společně s vámi ocenili vaše pedagogické pracovníky, kteří svou činnost vykonávají jistě dlouhá léta a chceme to ocenění provádět prostě každým rokem, protože si myslím, že Den učitelů je takový velmi zvláštní svátek. Ne každý národ má takového Jana Amose Komenského, jako jsme ho měli my. Také nenadarmo se mu říkalo učitel národu, protože opravdu toho chtěl hodně pro vzdělávání všech dětí, bez rozlišení, jestli dítě takové nebo onaké. A ta práce pedagogů, všichni jsme tím prošli jako děti, takže víme asi, že to není nic lehkého, protože samozřejmě, když se setkáváte po několika desetiletích a pak pětiletích a tak podobně se svými kolegy, tak se vzpomíná na školu a samozřejmě na kantory, že? Na některé s úsměvem, na některé ještě pořád s obavami, protože každému se píše ten kantor do duše trošku jinak. Vybrat oceněné pedagogy, to byl takový úkol vašich ředitelů a paní ředitele vašich škol. Myslím si, že také budou třeba jednou navrženi sborovně, aby i ty paní ředitele byli oceněni jako pedagog za svou činnost, kterou provádí velmi dlouhou dobu, protože toto nejsou práce na 1, na 2 roky, ale to vzdělání je vlastně práce skoro na celý život se tím zabývat. První se připravili děti z Lidové školy umění, ze základní Lidové školy, s tím, že vám předvedou něco z toho, co se naučili. Já bych poprosil pana ředitele Návrata, jestli by nám něco řekl o těch svých dětech. Já to předám panu učiteli, protože tady je z nás skutečně velmi dobře. Takže děkuji a omlouvám se. Dobře, já to nemám komu předat, tak vám to musím. Já teda vám rád představím děti, pojďte sem. Dětská, pojďte. Vám rád představím své děti. Někteří jsou skoro vlastní. Tak, tady toto je nejmenší muzička z naší základní umělecké školy v Stravě Vítkovicích. Všichni, kdo znáte Vítkovice, víte, kde naši školu máme. A teď budu takový hrdý pán učitel a pozdravím vám na ně, protože jsou od pátku čerstvě
vítězové pražského kola soutěže lidových muzik a postoupili do celostátního kola, které je v květnu v Mikulově. A ono je to tak trošku nesprávně, že si škola a pak se řekne možná ten primář, a já vám představím všechny, si to nezdržuju moc. Tak začnu tam zpráva, to je Liduška, před ní stojí Martin, za cymbálem sedí Natálka, Filip, Kája, Alžběta, Báša a Justína. Ještě jich máme další 15, ale to jsme se vybrali, že není tak velké občerstvení, takže tak, děti vám zahrajou takový jasenské točené, jsou to lidové písničky z Valašska a kdyby se vám některá líbila, klidně zpívejte. Zpívají o zajímavých tématech, nevím, ale na půdě školy se to prý nesmí moc zpívat, takže slyšíte sami. Takže, jo, a jmenuji se Šmídlíci. Tak to. No, Šmídlíci. Hey!
trošičku připomněli i to, že teda všechny děti jsou hodné a ne, že všechno, nebo takhle, že děti bývají někdy zlobivé, studenti s tím mají to někdy těžké, s učitelem někdy s nimi bývá kříž, nicméně nakonec, když odchází třeba po maturitní zkoušce, tak někdy po některých je smutno, je třeba chce se někdo člověku i plakat. A jednoho takového nezvedného básníka, který napsal právě takovou trošku vzpomínkovou báseň na studenty François Villon, tak část básně nám přijde přednést Jessica Šivíková ze základní školy Šalaunovy, tak já ji prosím, a přišla tady ke mně dopředu. A tady kousek té básně mám tedy zarecitovala. Přibrali takovou drobnou pozornost. Všimli jste si určitě, že jsme to takhle ladili všechno do zeleného žluta, protože máme březen, druhý jarní týden, začal vám 21. protože vám to posunuli, takže takové jarní barvy a k tomu tulipány. A první, koho bych ale poprosila, ať přijde k nám, tak je ze školy PORG pan Jan Benzie a paní zástupkyně ředitelky paní Barbora Jehudová. Tak prosím, pojďte za námi. A protože každá škola by připravila takové pěkné povídání, co který pedagog udělal, nebo za co je oceněn, tak já to vždycky přečtu. Takže pan Benzie je oceňován za dosavadní práci pro školu, jak z pohledu pedagoga předmětu Science, tak také koordinátora IB programu a starostlivého třídního učitele. Jako další bych poprosila paní bakalářku Karin Boháčovou ze střední školy společného stravování gastronomie a lázeňství a paní zástupkyni magistru Miriam Lacinovou. Tak a paní bakalářka Boháčová je vyučující anglického jazyka, organizátorka a realizátorka zahraničních odborných praxí v Londýně, výchovná poradkyně, preventistka patologických jevů ve škole. Svým osobním nasazením, aktivitou, invencí a osobními vlastnostmi je příkladem mladým začínajícím pedagogům. Děkuji. Děkujeme. Jako další tady má ze střední školy technické dopravy paní doktorku Vladimíru Hamplovou, s kterou tady doprovodil nám do naší úřadní síně na radnici pan magistr Dočkal a paní Vladimíra Hamplová dostala velice dlouhý posudek, řekla bych skoro na přijímací pohodu zaměstnání na několik stran. Tak já jsem to vybrala jenom takový úryvek, zkusím to přečíst nějak rychleji. Paní Vladimíra Hamplová jako vedoucí předmětové komise humanitních předmětů vede metodickou činnost a pomáhá a radí mladším kolegům. Je studnicí nápadů pro obohacování výuky,
dokáže účinně motivovat žáky ke studiu. Kromě běžných vyučovacích povinností věnuje nemálo času a energie jak studentům se specifickými vzdělávacími potřebami, tak individuální práce s nadanými studenty. Žáka naší školy vedla a podporovala v literární tvorbě a pomáhala mu s vydáním jeho první básnické sbírky. Podporovala a vedla žáky v rámci středoškolské odborné činnosti, školu obohatila založením divadelního klubu Thalia a byla iniciátorkou vzniku školní galerie Na cestách. Jako další tady máme realizátory dnešního programu, dnešního krásného cymbálového čísla. A tím je naše základní umělecká škola doktora Leoše Janáčka, kde oceněným je pan učitel Jiří Macháč, kterého jsem doprovodil ředitel magistr Návrat. A pan Macháč, kromě toho, co už tady prezentoval, tak dostává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a aktivní hudební mimo výukovou činnost. Děkuji. Máme tady střední odborné učiliště autopravárenské, kde oceněným je pan František Novotný, kterého doprovodil nám na radnici inženýr Richard Veselský. A vás teda poprosím, pojďte. Tady byli minulý rok, nemusím se dát. A pan František Novotný je oceněn za dlouholetou pedagogickou činnost a za své nasazení při práci zástupce ředitele. Tady mám střední odbornou školu zdravotnickou a vyšší odbornou školu zdravotnickou, kde oceněnou je paní magistra Eva Pazourková a jako doprovod tady je paní ředitelka doktorka Jana Volodínová. Takže paní magistra Pazourková pracuje ve škole od roku 1990 jako učitelka matematiky tělesné výchovy, patří mezi vysoce erudované odborníky, dlouhodobě organizuje sportovní akce školy, například lyžařské výcviky a adaptační pobyty, sportovně turistické kurzy, sportovní soutěže nejen pro žáky a zaměstnance, ale také dále pořádá matematické soutěže, včetně regionální matematické soutěže pro střední a základní školy. Je dlouholetou předsedkyní komise přírodovědných předmětů, matematiky a tělesné výchovy. Technickým oborům, protože další škola, která přijala naše pozvání, tak byla střední průmyslová škola, kde oceněnou je paní inženýrka Helena Poláková, kterou se na radnici doprovodil pan inženýr Mlínek. A paní Poláková je oceněna panem ředitelem pro několik věcí. Prvním je úžasný přístup ke studentům školy, mezi kterými je paní učitelka velmi oblíbená a umí je kvalitně připravit k maturitním zkouškám. Druhým je její vlastní zlepšování angličtiny na vlastní náklady s rodinným mluvčím, stejně jako zavádění odborné angličtiny do výuky. Třetím důvodem je její práce předsedkyně občanského sdružení školy, které finančně pomáhá zajišťovat odborné soutěže. Máme střední odbornou školu Ahol, kde oceněno je paní inženýrka Eva Smolková, kterou se doprovodila paní zástupkyně ředitelky magistra Alena Kašovská. Paní inženýrka Smolková je již 20 let učitelkou německého jazyka, ruského jazyka a veřejné správy, z toho 10 let působí na Ahol střední odborné škole. Významně se podílí na tvorbě a realizaci projektů v oblasti veřejné správy a zajištění odborné praxe žáků v Německu, kam s nimi rovněž zajišťuje sobě pedagogický dozor. Již několik let je oporou týmu, který vytváří a aktualizuje školní vzdělávací programy a úspěšně uvádí do výuky. Rovněž je oblíbenou třídní učitelkou, která vyniká tím, jak dokáže s klidem řešit každou krizovou situaci a v neposlední řadě i oblíbenou a explikovanou kolegyni.
speciální skupina setkávání za to víceméně od konce, ale teď vracíme se zpátky do školních let naší školy, bavit základní škol, protože další školou, která přijala pozvání na radnici, tak je základní škola Šalonova, kde oceněným je pan magistr Jaromír Šedý, kterého doprovodila ředitelka školy paní magistra Luše Hevanová. Pan magistr pracuje jako pedagog na prvním stupni a svoji práci vykoná svědomitě, organizuje školy v přírodě, má na starosti dopravní soutěže pro děti. V kolektivu spolupracovníků je oblíbený pro ochotu vždy poradit a pomoci. A už jsme se dostali do mateřské školy. Pozvání přijala mateřská škola Topola Velikého, kde oceněnou je paní Sonja Schindlerová, kterou doprovodila paní ředitelka Jana Sutná. A paní Schindlerová je oceněna za svou dlouholetou praxi s výbornými výsledky práce s dětmi. A od 1.9.2014 je paní Schindlerová vedoucí učitelkou na mateřské škole Obránců míru. A ráda bych vás tímto pozvala na takové malé občerstvení, které jsme si pro vás připravili ještě